pohybuje se v okolí našeho hlavního bodu zájmu, superkrokodýla. Marku, co kdybychom ji vzali do vrtulníku a přesunuli ji o dvě jezírka? To je dobrý nápad. Krokodýl ve vrtulníku, to bude poprvé. Krokodýl trčí na obou stranách ven. Hlava na jedné straně, ocas na druhé a uprostřed je Steve s Brianem, který je vedoucí krokodýlího oddělení v australské zoo. Nepřeváží jí daleko, jen pár kilometrů proti proudu té samé řeky. To jí snad zabrání, aby si snadno opatřovala žrádlo z pastí. Na pár dní ji tak budeme mít z očí a přitom bude dost blízko, aby si potom našla cestu domů. Chytí za hlavu, Brian. Přitlačí k zemi. Jsi od ní dál? Tak jo, teď.